Páni dámové, vítám vás u dalšího LEGO Fortniteu. Já jsem na této hře tak možná trošku začal být závislej, mám svůj jako svět, kde hrajem, ale tohle je svět s Bugsem a možná si říkáte, proč tady Bugs není. Ještě v této epizodě tady bude, ale já bych mu chtěl připravit takový překvapko, jo? Protože když se podíváte na naší vesnici teďko, tak je taková smutná, je to fakt jako vesnička, co je nic moc. Takže bychom dneska ji mohli dostat do nějakého fakt topu vypimpitý a pak pozval Bugse na prohlídku. Jdem na to. Tohle video je sponzorovaný od Epic Games, za což jim moc děkuju. Pokud byste si chtěli zahrát LEGO Fortnite a dozvědět se o něm víc, máte odkaz v popisku videa. Ale já jsem tady postavil tady ten altánek, ve kterém jsem prvně myslel, že bude mít pracoviště. Dal jsem tady tyhle ty stěny, aby jsme k tomu mohli dát bedny, ale tohle je upřímně naprosto ubohý. Takže to prostě rozmlátíme, protože to sem nepatří. Mimochodem, doufám, že jste si všimli, jo. Vánoční svetří, tady vánoční stromek, já vím, je velmi epický. A vejde se pod něj hromada dárků, který určitě dostanu tenhle rok, protože jsem byl hodnej. To mi asi nikdo nežere, že? Ale můžeme upgradenout vesnice na level 7, což nám zbývají potom už vlastně jenom 3 levely, kam se můžeme dostávat. A odemkli jsme hromadu dobrých budov, nových, ale třeba tady tu jumbo loď. Z toho určitě uděláme fajn věci, ale není to úplně ještě ono. Já jsem už začal procházet mapu, protože ona je obrovská a potřebujeme najít poušť, protože tohleto je jenom pláž. My potřebujeme najít opravdu poušť, takže já jdu na epickou výpravu k nalezení pouště a beru si sebou Beef Bossa, jo, protože potřebuju nějakého parťáka, co mi bude chránit zadek. Oh, tady je souboj nějakých banditů s těma pirátama. Ještě se do toho přidal vlk, aby to nebylo málo. Kam se tady děje? Já mu pomůžu. Oh, vajíčka z nich padají, super. Takže, kamo, ale to není fair. Tady máš miliardu lidí a ty zrovna koušeš do mě. Stejky z tebe budou, kamaráde. Musel jsem se vrátit do vesnice ještě kvůli jedné věci, a to je tady ten přívěšek, který nám umožní zvládat vysoké teploty. Tady máme, let's go. A dokonce on přidává ještě 3 životy. Děláš si srandu? Kámo, tak já jsem teď najedej. Kámo, zjistil jsem, že v LEGO můžete postavit i auto. Tohle stopro musíme udělat, koukejte na to. Jediný co, tak na to ještě nemáme odemknutý součástky, proto musíme levelit tu vesnici. Je tady řeka a už přes ní někdo postavil most. Já to nebyl, přísahám, to je fakt cool. Oh, konečně nějaký kamarádi. Let's go, dobrý den. Nebyli to kamarádi, ale máme hromadu lootu. Je tady velká čestka. Převratný. Wow, ok, tady jsem našel vyloženě nějakou vesnici. Oni nechtějí být kamarádi, ale to je na prd. Mě mrzí, vybrali si násilí. Jejich problém upřímně. On tam je schovaný nahoře. Kámo, já mu dal svůj meč? Ne! Já mu chtěl dát short sword. Ne, tak jsem bez zbraně. Můžeš mi to vrátit? Super, tak teď máme oba špatný meč. Z něj to ani jako nevypadne. Výborně. Tak pojď, já jsem stejně nechtěl hrát na ten easy mod. Ke vesnička je naše, nevím, proč nechtěli kooperovat. Chleba. Ale poušť jsme stále našli, takže výprava pokračuje. Tak koukejte na něj tamhle nahoře, jak se tam chilluje brutík, ale nás víceméně zajímá jenom ten písečnej. Jakoby, tak když už jsem tady. Je to ten samej? Tak mu dáváme za 7. No, tak máme. Au! Je půlka mých životů! OK. Já se nevzdám. Budu bojovat do posledního dechu. Doufám, že to nebude moc rychle. No, možná to bude docela rychlý. Ne, on byl téměř dole, oh no. Já se musím respawnout na posteli. Kamo, já jsem tam běžel třeba 20 minut, to si děláš srandu. Pohoda, pohoda, já nikam nesp... Kamo, mě se ani nenačte mapa, jak daleko jsem běžel. Aha, jsem zpátky, dobrý, to netrvalo vůbec, bylo úplně instantní. Kamo, já tomu nemůžu uvěřit, já to našel. O, můj bože, trvalo to jenom 3/4 hodiny. Tady je poušť, let's go. Ok, tohle vypadá jako pouštní pevnost. Jasně, borci tady už vydrží něco víc. Pořád ne dost, jdou. Oh, o, slabej. Jo, vidíte, jak se vám tady vlní tak jako obraz, protože jste v horku. Každopádně, co my tady primárně chceme? Já tady je za prvý, ok, tomhle nic nedělám, ničím. Banger, takže kaktus ještě těžit nemůžem. Co tady ty stromy? Jo, ty ničit můžem, výborně. Co to je za ty dřeva? Ok, to je normální dřevo, dobrý vědět. Oh, tamhle je písečný brut, akorát já si kámo nedokážu představit, jak ho porazíme. Já bych potřeboval fakt hodně šípů, já tady zkusím založit bejsku a ty šípy si vyrobit. Oh, tady tryská voda. Oh, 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 jsem v pohodě?
Dobrý, dobrý. To se leklo. No, kámo, hele, já jsem si udělal sice 120 šípů, ale já se tady označím, že tady ten brut je a zkusíme, kde budete až potom, protože já jsem rád, že jsem tu poušť našel a jo, tady ještě někde dál je naše bejska, takže já možná zkusím teďko chvilku ještě objevovat. Tady je nějaká grupa s čestkou. To bych si rád vzal tady. Od vás, děkuju, au. Oh, štiplavý burgřík. Počkej, kámo, já tady vidím něco, co působí, že je cený. Aha, prosím, řekni mi, že to můžu vytěžit. Yes, můžeme. Já mám pocit, že tohle je totiž to přesně, co potřebujeme. Tyhle materiály jsou to, co potřebujeme na další upgrade vesnice. Rough Ember, ano. Neopracovaný jantar, to jsem docela já. Ok, máme jich 21, rozhodně se pokusím ještě najít další a ještě by to chtělo najít jeskyně, já si jsem si jistý, že tady někde jeskyně budou. Budou asi trošku náročnější na poražení, ale hádám, že ta odměna z nich bude stát za to. Taky mě teďko napadá, že vlastně píseční vlci mají speciální zuby, který budeme potřebovat. Jo, počkej, tohle je písečný vlk, jo, tak ten vydrží znatelně víc. Ok, tak pojď, kámo, pojď. Nemá vůbec nic proti mojí kuši. A let's go, to jsou ty modrý. Ano, písečnej tesák. Těhle těch musíme taky získat co nejvíc. To jsou materiály, které nás jako fakt posunou na next level. Ok, došla mi pikexa a to horší to dělat nemůžeme. Myslím, že to prozatím jako exkurze do tepla stačilo. Vrátíme se domů, využijeme ty věci, co jsme teďko nafarmili pro lepší nástroje a vrátíme se sem, ať můžeme těžit kaktusy. Taky jsme ještě pořád nenašli písečnou jeskyni, takže na tom taky zapracujeme. Ok, po půl hoďce jsme zpátky ve vesnici. Já věřím tomu, že tady musí být nějaká bližší poušť. Jako já jsem už zkoušel hledat i do tohohle směru, možná bude tady nějaká. Já myslím, že bychom tam rozhodně měli zajít. Já vím, že tam jsou i hory, protože je tamhle vidím, takže. Že já nevím, no, ale to auto rozhodně pomůže. Mimochodem koukám, že zvětšili staky ze 30 na 50. Líbí se mi, jak doopravdy poslouchají komunitu. Když se lidi na něco stěžujou, tak to prostě vyřešej. To za mě je strašný jako zlepšení života. Nejsem si jistý, jestli to je update, anebo jestli jsem nějak vylevlil. Znám se, ale myslím si, že to je update, protože zvyšovali i výdrž nástrojů. Takže teďko bedny vlastně mají mnohem větší hodnotu. Tak v tomhle tom stroji budeme schopni zpracovat ty jantary, myslím, nějak. A ty pak můžeme použít na modro sekeru, z který potom natěžíme flexwood v poušti a z flexwoodu si uděláme lepší pickaxku. Doufám, že to dává smysl, je to celkem logický, prostě levlíme naše vychytávky. Tak, uděláme 20 zpracovaného jantaru a 20 je z toho důvodu, aby nám zbylo 10 na upgrade vesnice. Akorát teďko ještě musíme zvětšit village rating a to je tak, že budeme stavět budovy. Takže si říkám, že dostavět vlastně tuhle tu krásku, tenhle ten baráček bude úplně perfektní, takže já se na to dovrhnu. Já chci vidět, jak to bude vypadat. Určitě dveře. Tak a kámo, nedostavil jsem ani střechu a už máme možnost udělat si level 8. Tak po nějakých chvilce craftění máme dostatek věcí a máme další slot na vesničana, který tady už někdo mi tady žádal o občanství. Tak kamaráde, nějaké otázky? Odkud pocházíš? Ne, nadadu, to mě zajímá. Kolik vyděláváš, kámo? Nic, tak to seš tady úplně ideál. Vítej kamaráde, tady jsme všichni socky, máš tady postel. Podemkli jsme hromadu nových receptů, kámo, koukejte na tuhle. Ty krá. Co to se nám sem ani nevejde do té vesnice? Já reálně přemýšlím nad tím, jak se nám sem tyhle baráky mají vejít. Když jakoby tohle jsou naše hranice vesnice, jo. Co je, bude další krok, tak budu chtít dodělat rozhodně ty brány tady. No brány, hradby jsem chtěl říct. A na to budu potřebovat fakt hodně dřeva, takže si jdu vyprázdnit inventář a jdeme na dřevo. Beef bossy, dostaneš taky sekery a budeš kácet se mnou. Já už můžu udělat tu lepší sekeru, ale nebudu ji používat, protože si ji nechci vyplejtvat. Ok, já doufám, že to dává smysl. Jo a ty kamaráde, já chápu, že jsi myslel, že tohle je nějaká utopie. Kde nemakáme, ale budeš pomáhat vesnici, budeš dělat kovy. Tak, kovy budeš dělat. Jo, já nemám tu věc, ve který se to dělá, počkej. To my tady máme i džusovač, bych měl taky někdy vyrobit. No, mám pocit, že z Greenpeace bych kámoš nebyl, ale koukej se, kolik mám dřeva. Ok, tohle chvilku trvalo, ale snad tamto na hradby bude stačit. Tak dobrý, surový hradby máme dostavěný, ale vypadá to ještě tak jako zvláštně, protože tam nejsou detaily, nejsou tam spajky, takže tohle všechno budu taky udělat. Kamo, tohle zabralo fakt dlouho, ale je to hrozně návykový. To stavění tady je strašně satisfying, což jste asi viděli z toho timelapsu. Co se stane, že já zavřu venku, se teďka nemůže dostat dovnitř. Můžeš se otevřít ty dveře?
Kam jako upřímně si nejsem jistý, jestli si může otevřít dveře. Jaký je slo? No dobře, tak pojď. Ale za to, že jsi se mnou už tak 50krát umřel, tak ti dovolím přijít dovnitř. Tak teď jdeme dělat všude tyhle ty spoje na těch stěnách, protože to tam tvoří takový jako efekt toho, že to je fakt ze dřeva. Tak, mám všechny rohy, rozmístil jsem tady ještě ohně, ať je vidět i v noci. A teďko ještě teda ty spajky nahoře. Nicméně můžeme mezi tím už udělat level 9. To bude drahý, že? Jo, potřebujeme flexwood, ale mě zase líto stavět bez toho, aniž bychom... Ty vole, potřebujeme i obsidian, ok, to už je fakt drahý. Naš nalezený v lavových jeskyních, jo, to už bude na nějakou větší výpravu. Já jdu dokončit naše úpravy vesnice nejdřív. Kámo, ok, tohle to zabralo víc času, než jsem ochotnej přiznat, ale už nám sem nebudou líst kaslivci, hej. Každopádně, tohle je všechno hezký, ale je to tady prázdný. Další věc je, že nám chybí osvětlení, ale to je problém, který jako bude vyžadovat trošku komplexnější řešení. Myslím si, že bychom ty budovy měli rozházet trošku víc do prostoru a udělat tady nějaký pocit náměstí, takže jdu na to. Teda začíná to vypadat v pohodě, ta vesnička. Jestli bych měl provést nějakou zdravou dávku sebekritiky, co dělám hrozně nerad, tak jsme ji postavili na strašně blbém místě. Kdybychom postavili uprostřed těch grasslandů, tak máme ty biomy reálně blízko, ale my jsme to postavili na tom největším okraji, co jde udělat. Mua, jsem na nás pyšnej. Ale aspoň bude mít dobrý kardio. To stavění tady je prostě z nějakého důvodu extrémně relaxující. Nemůžu si pomoct. Jako, vím, že celý toto video je víceméně takový dost nahypovaný a přeenergizovaný, ale to dělá ten edit. Já tady v reálu 99% času totálně chilluju. Kámo, to je fakt pohodička. Chodem, tyhle ty garážové vrata se dají otvírat. Nice. To bude mít otevřený celou dobu mimochodem. To je z tohohle plánu udělat nový pracovny a skladiště. Tak garáže jsou postavený, takhle se jim ještě krásně spojily střechy, takže to docela působí jako jedna budova. Tohle bude úzká ulice, úskalice. Wow. Tak já tam jdu přesunout všechno podstatný. Kámo, mě tady začala úplná apokalypsa uprostřed toho stavění. To je, co to pro boha má být. Já se reálně bojím, že mi to tady rozbijou. Hej, přestaň. Maxi, vítám tě tu u nás ve vesnici. Čus. Je, připravil jsem tady trošku jaký překlápko pro tebe. Udělal jsem tu vesnici takovou víc komfortní a máš tady svůj vlastní baráček. Pojď se mnou na tour. Dobře, kámo. Dobře, rádio, děkuji, že jsi takhle pilně pracoval, když jsem včera nemohl. Já jsem včera nemohl spát, takže jsem prostě si říkal, okay, jak to využiju. No, jsem tady ještě na začátku, do kolika ti jsi včera hrál. To nebudem se o tom bavit. Je to, hele, bylo to jednociferné číslo ráno, takže to je jediný, co potřebuješ vědět. Ne. Jako, hele, tohle jsem tady nechal jako pozůstatek naší staré civilizace, aby jsme nezapomněli, odkud pocházíme, protože. Hezky, ještě tou palmou prostřed. Když půjdeš tady se mnou, tak si můžeš všimnout, že tady máme hradby, jo. Ono to jako uvidíš, oni jsou kolem celé té vesnice. Musím říct, perfektní. Že postavit ty hradby, kámo, nechceš vidět, kolik to zabralo dřeva, ale jsme v bezpečí. Co je blbý, že jsem zjistil, že máme pořád ty kostlivci se spawnují i vevnitř, takže on to je jedno, ale jsou to hezký hradby, nemůže sem nikdo nezvaný. Máme dobrý výhled. Jo, tady můžeš šumět na hezký pláž a všechno. Ano, jo, ty spajky fungují skvěle, rozhodně po nich nemůžeš běhat a nic ti neudělaj. Myslím, že tady dala i ty schody. Máme tady aspoň, můžeme se dostat vždycky nahoru. Yes, sir. No hele, tady, teď když otevřu všechny tyhle ty dveře, já jsem tady udělal taky dvě garáže, které jsem propojil a tady máme teďko pracovnu. Jo. Máme tady Stonebreaker, tady crafting bench, bedničky, všechno je rozstříděný, takže ne, že to budeš zase někam jako plácat prostě jak to nemá být, jo. To si tě najdu potom. Bacha, mám jsem ozbrojený, kámo. Jo, určitě. Takhle. Nechceš to hodit ještě jednou, mimochodem? A port. Děj za ně čokla. Zdíkej. Dobrá, každopádně. Pak tady máme mini náměstíčko. Tak kámo, tenhle ten barel, já nevím, co s ním je. On prostě nejde odstranit, kámo. Ať děláš cipkoliv. Já ti dám tady, hele, ti dám pickaxu, tady dostaneš sekeru, ale on prostě nejde pryč, takže jsem to náměstí musel vybudovat kolem toho barelu. To bude mít něco hluboký v sobě. Tady teda máme, to je pořád stejný, to je jako grillárna, tady máš svůj oblíbený item v téhle bedně, jo, to jsem tam nechal special pro tebe. To rovnou beru zpátky. Do kapsy hezky. Jak máš jako na hrudníku tu košilovou díru. Tak, ne, tohle není tvůj, to je pro hosty. To je pro kuchaře naše. Tady ten jsem postavil, kamaráde, tohle je tvoje, pojď sem. Ačkej, já si sundám tu torčku, ať tam nesvítí moc. Tak, tady teďko můžeš bydlet ty. Mimochodem, hele, ještě předtím, než začneš prohlížet, všiml sis, že kdykoliv tam máš takový ty Lego tečky na zemi, že tam je napsaný Lego, úplně na každý, kámo. Ty tam nemáš? Krásný. Jo, dobře. Vidím to. Jo, nevím, prostě si to všiml. Pozdě, rádi, dáš nějaký tur tady? Ono toho tady za stolik není, protože nemáme ještě odemknutýho tolik nábytku.
nábytku, jo, takže tady máš jenom jako, tady si můžeš nějaký knížky, ale, se budeš číst, tady můžeš spát. Asi tohle postel bude hezčí, že jo. Čekaj, já tam dám sebe. Ne, tohle je dobrý. A ty můžeš si můžeš tady tu postel. Taky teda, jo, krásně tam ležíš. Jsem rád, že si ji rovnou využil. Tady máš, kamaráde, koupelnu. Tak jo. Okay. Ale ne, já mám radši větší trochu koupelny. Je to taková skromná koupelna za mě. Ale dal bych tady ještě dveře, když se budu sprchovat. Ne. Já hlavně a žádný rolety, kamaráde, žádný rolety, žádný dveře, jako já bych ti to. Víš co, možná, já bych ještě nad tím tak přemýšlím. Já si myslím, že bys, kámo, tu koupelnu. Já chci, aby ti sem svítilo denní světlo. Děkuji, jsi tak strašně hodný. Přece se nestydíš před našima vesničanama. Ne. V životě bych se nestyděl. Je tam i druhý patro, ale ještě jsme do něj nevybudovali průchod, takže jestli chceš potom jako z toho dvoupatrový barák, tak to je to možný. Takhle. Za příplatek to je to možný. Ale rád bych tady udělal saunu, rád bych tady ještě měl bazén. To je možné. Aha. Jako tady tohle je takový koryto pro prasata, to není můj styl. Když se bavíme o té sauně, kámo, tak bych rovnou s tebou vyrazil do písečného biomu. Objevil jsem konečně, kde je. Nechci, jako trošku se proběhneme, ale to je v pohodě, ty máš určitě rád běhání, že jo? Já miluji běh. A jo, ještě ti musíme teda udělat lepší vybavení, takže to uděláme a vyrazíme. Já nerad ti skáču do řeči. A co budeme dělat jako s tou zdí, kterou si oddělal od mýho baráku? Jako by to by se to nelíbí? No jako byl bych možná radši, kdyby ta tam třeba byla. Tak já si myslím, že teďko to bude vypadat líp. Prostě radio přestaň. Teď to je už dobrý, ne? Pozval na to, aby jsi mi triggeroval. Ale já jsem hrozně rád, že spolu bydlíme a děláme to fakt radost. Vlastně hlavně teďka to zastav bez oken, aby jsme, to by se mě líbilo úplně nejvíc. To je jiná barva, to nevadí. No tak to vadí. To je design, kamaráde, máš dvoubarevný barák. Hele, potřebujeme dopouštět z dvou důvodů. Za prvý, tam jsou světlušky, ze kterých můžeme dělat normální světla a to je fakt jako, my tady máme všude ohně. Já ten smog, já bych ty ohně tady nechal, ale přidal bych i normální světla do interiéru, protože v noci to tady je fakt creepy. Taky tam jsou lepší suroviny, takže jo, na to se vrhneme. Kamaráde, vítej v poušti. Doufám, že se ti tady bude líbit. Snaží se ti tady všechno zabít. Pojďme udělat postele. Tady nějaký postavím, ať protože jako řekněme, že kamo. Vidíš ho tamhle na tom kopci? To je písečný brud, kamaráde. Nepůjdeme tam tím směrem. Já jsem spokojený, jedna postel, druhá postel. Jako nemusíme na něj jít hned, ale eventuálně vyspí se tady, jo, prosím tě, ať je to tvoje postel taky. Já nejsem unavený. Seš, kámo. Jako budeš unavený z toho, jestli budeš muset běhat to, co z toho. Tamhle to je, myslím si, že je to písečný a ten je jako třeba dvakrát silnější než ten, který jsme zabíjeli posledně. Jako já bych nějakým způsobem míromilovně ho obešel, co to na to? No, jako jdeme do pouště zatím, uvidíme, co z toho vznikne, jo. Tady jsou čili papričky, víš to? Jsou tady čili papričky, jsou tady píseční vlci, mimochodem, už tady jeden na mě jde. A to je dobře, ne? Jo, ty určitě potřebujeme, jako já jsem jich už sejmul tolik, že prostě z toho mám těch jejich tesáků fakt hodně, ale určitě nebude na škodu. Můžeš se zastavit, oni jsou po servě, jo, bacha, ty štíři, co za náma běžej tři, tak explodují, když umřou, jo, tak bacha. Přesně takhle. Krásná. Je to velmi příjemný biom. Úplně v optimálním scénáři, kámo. Počkej, dal jsem ti modrou sekeru? Nedal. Dostaneš modrou sekeru. Já jsem už tady už natěžil nějaký lepší materiály a můžeme mít modrou sekeru. A musíme sehnat flexwood. Já nevím, z čeho je. Jestli je z těch kaktusů možná. To asi ne, že? Určitě něco bude. Z kaktusů. Sekera, to je dřevěná sekera, ne? Oh, kámo, jo, z toho je flexwood. Tohle potřebujeme co nejvíc, takže pojďme jako zmlátit všechny kaktusy, co najdeme. Tohle ještě jako by lepší dřevo, než jsme měli. Ano, z toho můžeme vyrobit modrý pickaxe. A ty už vydrží fakt hodně. Je dobrý, že jako se ti to nerozbíjí tak rychle. Že tohle budeme potřebovat hodně, tohle materiálu i na stavění lepších věcí a tak. Koukám, že lepší kuše se mi teďko odemkla. To tady slepice, co tady dělá? Kamo, přežívá. A odemkli jsme Dynamic Foundation. Let's go! Hej, z toho můžeme, kamaráde, udělat auto. No, okay. Já doufám, že ti to jako dochází, co tohle má v sobě za potenciál. Taky bych tady chtěl najít caveku, protože tady někde jsou, ale zatím jsem žádnou nepotkal. A v těch trošku se bojím, že bychom mohli chcípnout v těch cavekách, ale to je kamo riziko povolání, jo. Ale bych teďka na začátek vzal věci na auto, jestli to půjde. No, potřebujeme hodně tohohle dřeva. Tak pojď, já tady mám spoustu kaktusů. Kolik máš dřeva? Ještě jsem nesebral. Já ti řeknu, počkej, ještě všechno pozbírám. Je to soutěž, jo, jak v pánovi prstenu. Samozřejmě. 32, kamaráde, mám. Ale já tady mám blka, to není fér. Hele, jako, dobře, nemám ještě tolik, já mám 36. Dobrý. Ale myslím si, že teďka se to otočí. Teďka se ty karty budou otáčet hodně rychle. Já nestrácím ani vteřinu, kamaráde. Ten kaktus vůbec nic nedává. Je z toho dost. Tak jenom, nevím, 40. Oni zvětšili staky mimochodem, můžeš teď už mít věci po 50, ne po 30. To je taky hodně příjemný. No já makám, co to jde, ale mám toho málo zatím. Kaž? 55. Uh-huh. To máme stejně, to je ideál. To není možný, to není možný. Jsem všechno ještě nepozbíral.
kolik máš flexfoodu? 76. Ale víš co, já bych to přestal řešit, já si nemyslím, že to, na že to je nezáleží, tady. Nezáleží na číslech. Já si myslím, že by to měla být kooperativní práce. Přesně tak, tak dáš ještě jednou tu dřevo, prosím tě. Pojď, já mám dost velký inventář, zvládnem. No ale šel bych se tady porozlídnout, v noci je to nejlepší nápad. Dobře, jo, souhlasím. A vždycky jsme nějaký kaktus, co ty na to? Dobře, to by se líbí, že to má v názvu flex, že? Ale přesně to dřevo to potřebujeme do života. Já chci z toho dát celý barák. Počkej, stojíš tady, prosím, Radio. Aha. Půjdeš na fotku, stoupneš si sem, jo? Zůstaneš tady? Ano. Stojí tady, aha. Nehybej se. Stojím, čekám. Kámo! To je rude. It's prank. To není hezký vůbec od tebe, ale aspoň nám to rozbilo šutry. Rádio, prosím tě, to byl vtípek, prosím tě, to byl 100-tunový šutr. Děláš z toho, jako by tě to mělo zabít. Máme mimochodem velmi autentická reakce ode mě, já jsem definitivně předem neviděl, že se to na mě valí. Mě se líbí, jak se znehybol, ani. Mimochodem, tady nahoře, když vylezem na tuhle horu, musíme postavit kámo schody, tak tam jsou vzácný, tam jsou takový, já ti to ukážu, postavím nám tady takový menší parkourovej kurz, já nemám dřevo. Já miluju parkour. Mrade, já už jsem teďka naučený z YouTube, jak parkourovat správně za všechny ty léta. To chci vidět. Mimochodem, proč ten týpek furt nás pronásleduje, když ani nefajtí? On fajtí, ale většinou mu to trošku trvá, než mu dojde, co má dělat. No a tady nahoře máš takovýhle styky dobroty, což teda nevím, jestli vytěžíš. Ale hele, s tímhle už dokonce pomáhá. Ono, když mu dáš správný tůlky, on pomáhá se vším, to je hovězí šéf. Je důležitý. Tak kámoš. Ale jdu tam. Mimochodem, mám hrozný hlad, tyjo. Au, kašli na ně, nestojí ti za to. No. Jako jenom já? Ano. Já se snažím, já na ně kašlu. Kamo, co to? Kamo, já se tam nedostanu, Ráďo. Co to bylo ubohý. Mě to uklouzlo. Dělej, pojď. Ono dneska napršelo, mágo nemám. No tak tady kamaráde, 5A tohle, Ježíš Maria. Neříkal jsi, že jako parkour děláš? Hele, parkour, boulder, lezení. No, až nahoru na ty schody? Nedívej se na mě. Aha, to zvládneš a teďko skoč sem. Kamo, to ne, to ty to trolíš. Já půjdu s tebou, já ti pomůžu, počkej. Já nechci, já chytím za ruku, jo, hele, a takhle a skočíš, jo, tak to zvládneš, tam pojď na podob to. První pokus, jdeme na to, jo? No, ale koukej, teď máš tady takovouhle krásnou zářivou odměnu. Jdu na to, nechci, to je moje. Neboj, můžeš si to vzít, tady kamaráde, jantar. Tak to nechci. Já potřebuji jantar, z toho jsou ty dobrý věci modrý. Dobře, je v pohodě, já to vytěším. Ještě tady něco, nebo to je všechno? Tady na té skále, kamaráde, se bojím, že to bude všechno. Máš tady čili papričku, co si můžeš dát. Jo, takže na každý té skále bude jako ano, kousíček jantar. Přesně tak. To není teda moc. No. Co bude dělat ta čili paprička? Bude ti vedro, nevím, jestli to chceš jako dělat v poušti. Pozdě. Ale... Jo, tam je jantaru, jak svině, pojď se podívat. No, je to nejnižší skála, ne? Kámo, tam naproti to nevidíš? To je ta největší skála, co tady je? Jdem? No samozřejmě, že jdeme. Raďo, podívej na to, to je zlatý důl. Myslíš? Já si myslím, že vím, co myslíš, dobrý. Já potřebuji dřevo, klasický. Flexwood? Není problém. Je mi líto, Flexwood, Okej, kamaráde. Já jdu rovnou pro něho, mám takový krásný kaktusy. Tohle nechtěl ničit, ale asi budem muset. Radě, kolik máš, já vím, že jsme říkali, že už se nebudem porovnávat. Já jsem v souboji, pojď něco dělat. Kolik máš prosím tě. Kamaráde, je to irrelevantní. Podívej se do inventáře, to je v pohodě. 500. Kolik máš? Neřeknu ti to. Já si ti nebudu smát, já tě nebudu ani judgeovat. To není o egu tohle. Není. Já to jenom čistě z informativního hlediska potřebuji vědět. Neboj, přísahám, neudělám nic, co by ti nějak emočně ovlivnilo. Tam stovku. Momentejně řekneš tu číslu. Stovku? Ty, hade. Stovku, jo? Co taky měl? Člověk, ty vole. Počkej, tady tohle mimochodem není ta skála. Já chci na tamtu. Tady tohle skála pro sucky. Já jsem viděl, tak pojď, já si ji vezmu. Dobrý. A mě se stejně rozbá pikexa, už nemám další. Já mám. Hele, kamo, já možná mám ještě jednu dokonce pro tebe, na. Oh, for me? Ale šel bych teďka nahoru, musíme to nabrat. Přesto nejde vlak. Hepa, okay. Tady se vyhodíš nahoru. Já nemám dřevo, kamaráde. Nebo víš co? Kamo. Jo. Co tuška? Jako já nevím, jestli se ti za ní chce jít, tak můžem, ale nebude z toho nic převratného. Co to znamená nic převratného? Bedna, zlatá. Ty mě to ještě takhle vyspojluješ. Já jsem čekal, že to bude bráno do nebes. No, jestli chceš, tak může být. Až jsem na to? Jako je to v poušti, to by mohlo být teoreticky dobrý. Musím se podívat. Už to, on nás to až táhne. Já fakt doufám, že tohle bude stát za to. No, nás to dovede k tomu, že chcípnem, kámo. Jantar, ono nás to vedlo k jantaru, to je hezký. Tady bude někde bedna. V pohodě, ale já mám svůj jantar, já jsem spokojený. Tam je ještě mimochodem větší skála, kámo, nepůjdeme tam. Můžem. Ale kolik potřebujeme teďka flexwoodu a jantaru? Řekni číslo. Jako 20 je dobrý. 20 flexwoodu? To nevěřím. Kámo, ale tady by the way je taky hodně jantaru. No to tam je česka? Je to možný? Co podívat? Kde? Byl můj flexwood. Nebyl, v komunismu, kamaráde. Tvůj flexwood je můj. Jo, tohle je ale ta obyčejná. Já si beru. Já tady vevnitř. Wow, 6 čípů. Jo, tak to nechci, to jsem nemyslel. Dobrý, hele, můžeme pokračovat dál. Kamaráde, tohle. Doneseš to domů? Tohle je až z pouště. Proč se z toho tak kouří? Jo, já se můžu s tím vystřelit.
Skvělý, že mě to vydřežilo klouby. No, to je plodní výživa. Chodem, tam ještě jantar, pro ten bych šel. Radio, počkej, chytej. Nechytil jsem, sorry. Pojď, ukaž, jak tu umíš skákat, kámo. Už se to naučil, no dobrá práce. Jsme jednoduchý člověk, já vidím jantar. Já bych pro jantar. Kolik máš jantaru? Kámo, to není... Přestaň. Já si zastám jenom informaci. Radio, prosím tě, my jsme tady vytvořili hrozně toxickou atmosféru. Já jsem se jenom chtěl zeptat na úplně stručnou otázku. Kolik máš potřebného materiálu pro progresování? Tak akorát mám teďko. Třeba 5, 10... Mám 15. 15? Co to bylo za smích, kamaráde? Ty si nevážíš toho, co jsem udělal pro naši vesnici, je vidět. Ne, já si strašně vážím toho, co jsi udělal pro vesnici. Nevděčnej prostě jenom. Prostě, to byly vtipky. Mm-hmm. Jo, ale víš co, je jenom jako moje dobré vůle, i přes to, že to opravdu nerad dělám, jde to opravdu přes všechnu krev a kost, tak pojď sem, zabe dárek. Já to bude nějaký trojský kůň v tom, tyjo, nevím, jestli ho můžu říct. Au, to je ten vlk dárek? To je taky dárek, ale nápady máš. Jo, děkuji, to je milá. Není zač. Kolik máš jantaru? Není zač. Mám 10 jantaru, dal jsem ti půlku. Radě, ty půjdeš do pekla. O, kámo, vidíš to tamhle? Vidíš to? Musíme to dobít, pojď. To se úplně nevidí, beta. Ale... Jelej, nechci vidět žádný výmluvy, kámo, bojujeme. Kámo, hodil to čtosti, to může. Dobrý, tenhle jsou slabý, je to v pohodě. Co to? Tam proč to tady vybuchovalo? Jo, má ten tečka, pozor. Jako já mám taky, já bych to po něm mohl hodit, ale chtěl jsem si ještě šetřit na toho Bruta. Tak jo, co tam je? Kdo otevírá? Kaž to, wow, okay, to si klidně nech. Když tam je ten, Pepper Seed. Wow, se mě líbí. Máme asi 20 doma, jdeme. Počkej, nemůžeš na ně takhle spěchat. Mimochodem, měl jsem tady torčku, kde je? O něčem nevím. Rádio, moje torčka. Děkuju, jsi tak milý člověk. Tak pojďme ještě rozbít sekery o kaktusy a jdeme domů. Kámo, prosím tě, co naše vesnice, já myslím, že jsme pro to ovzduší dobrý. To vypadá jak Ostrava před 30 rokama, ale tohle je fakt zlý. Kapička slzy mi upadla. Opravdu mi děláš radost. Nejenom jsi vzor pro mě, ale i pro zbytek lidstva. Já mu pozvem Gretu do naší vesnice. Já si myslím, že by se byli hned nejlepší kamarádi. Oni spočítat, když zavřeme dveře a tenhle typ zůstane venku. On je to šmej, on má flashka, on se umí teleportovat. Čum. Bych zakázal. No, každopádně, nedávej mu tu pozornost, no, on si nezaslouží. Hele, já bych šel teďka. Hele, máme teďko teda hromadu nových věcí. Nebo novejch hromadu, nebudem přehánět. Já ti rovno vydropuju ti, nebudu flexit, samozřejmě vydropuju ti všechno, co jsem tady vydřel. Oh, yeah boy, ani jsme to nevydali do inventáře. Kde máme tady, hele, zpracování dřeva a můžeme dělat flexwood rody. Let's go! Už se to řeže, rovnou jich tam narvu, pade, kámo. Nádherné. Nebudem troška řit, pade, tak akorát. Ne. Máš ještě nějaký stroj, že bychom tady ještě jednu? Ne, ale můžeme postavit, to není problém. Tak, už máme druhý, kamaráde, takže můžeme začít dvojnásobnou produkci, ale nechal bych i nějaký, už máme toho flexwoodu víc než dost, tak dáme, hele, dvojnásobnou produkci. Tak a hele, tady v rohu, kamaráde, přibyla ještě jedna nová věcička a v té můžeme upravovat ten cut ember. Nechal bych nějaký raf, protože ono je to občas potřeba na upgrade něčeho, ale já tam hodím 20, můžeš tak něco přehodit, jestli chceš. Já jsem všechno dělal. Okay. Já se chci podívat, co potřebujeme na level up vesnice, protože si myslím, že už teoreticky to bude moc dát na 9. Ne, potřebujeme ještě obsidian, takže fakt potřebujeme do těch jeskyní. V jeskyních najdeme obsidian. Dobře. A hlavně ten bright core, který potřebujeme na všechno osvětlení, takže tam se vydáme příště. Co taky můžeme udělat? A já ti to rovnou zkusím ukázat, jo. Pojď, já to chci postavit venku, kdybychom se s tím náhodou chtěli. Ale úplně, jo, úplně na závěr, prosím tě. Je to, co si teda myslím. Yes, je to voda, je to voda. Okay. Tak. To bude mít jedno kolo, nebo bude tam i... Ne, počkej, nežaj na to. Já potřebuji, aby se to zastavilo. Zastav to svým tělem, kámo. Ne, přestaň. Kamaráde, Baxi. Já se snažím. Teď to zastavil. Vidíš, jak jsem dobrý? Jsi nejlepší. Kámo, to jede, ale jak Ferrari. Já jsem to podle mě dal jako na špatný strany, ale to nevadí. Hlavně, že to bude mít 4 kola. Tak a... Jako je to trošku... Počkej, a tečko, mi řekni. Jako hele, tohle je zatím jenom vozítko. Počkej, aktivační switch a trysky. Kámo, my to můžeme všechno udělat. Počkej, tak to musíme rovnou vyzkoušet. Třeba zpátky. A nějaký židla bych se tam udělal. A pak budeme muset ještě zatáčení udělat. Co se stane, když narazíme do stromu? Ne. Počkej. Kámo, dobrý. Hele, běžte si udělat ty věci, já to vytlačím nahoru. Já dám zatím jednu a uvidíme, co to udělá. Tak a teďko aktivační tlačítko. Který nevím, jestli se dává přímo na tu trysku, já to zkusím dát sem. Uvidíme, co to udělá. Kamo, hustě, pojď. Yes, tak to je geniální. Je to? No a teďko, počkej, vypni to, nebo na to narazí. Dobrý,
Pohodě, na co čumíš? Počkej, Radio, já se snažím. To, rychle, Radio, on to jde do vody. Ne, je to dobrý, to přeska zachraňuje. Já mu tohle nevím, jestli vyjede. Já se snažil to mírně otočit, jo, ono to vyjede, ale musíme... No se bojím, že ne. Připravit se, on to narazí zase do těch... Musíme to vytočit. No, ale budeme potřebovat rozhodně nějakou mechaniku na zatáčení. Takže já zkusím v offscreenu vykoumat, kam jsme to provedli. To nevyjede. Nahoru. Ono to vyjede? Vyjede. Kecáš. Věde, ale kamo, počkej, musíme to zastavit! Ne, proč to jde zpátky? Do prdele! No tak teď je to úplně potopený. Víš se, nejhorší, my to ani nemůžeme rozbít teďko. Proč jsme to rozbíjeli? Je to zapni. Já jsem to rozbil a ono to zmizelo úplně, ani mi to nedalo materiály. Nerozbíj to. Dobrý, postavíme znova, to je v pohodě. No tak leti to vrátí aspoň nějaký materiály, to bychom nedostali z té vody. Musíme vymyslet zatáčení, já jsem koukal na návod na YouTube, jak se to dělá, to příště vyrobíme. Tak to mě být. Tak dobře, půjďte si o to. Zavíráme. Tak. Každopádně jo, doufám, že se ti tady to líbilo, kamaráde. Děkuju za asistenci, jako v té poušti, nevím, co bych bez tebe dělal, kdybys na mě neflexil se svým vůdem. OK, to zmizelo divně. Není zač. Každopádně jo, pro tohle dobrou vreše. Chci poděkovat za sledování. Díky Epic Games za sponsoring. Link na tady tu hru budete mít v popisku videa. A mějte se krásně zatím. Čau.